Kapitánem slovenského týmu je dnes Martin Gernát. V zápisu má C-čko v té české sestavě David Němeček, který včera dal svůj první gól za národní tým. Po 4 sekundách přerušení hry. Radan Lenz první láně po... Do úniku spoluhráče. Horký Tomášek za brankou. A Oblabžik skvěle rozehrál a Roman Horák otevírá skóre, čas 1:17. Skvělá souhra, kterou zakončil Roman Horák. 13. gól v národním týmu a Česko vede 1:0. Vynikající přehled a hlava nahoře Davida Tomáška, který moc dobře věděl, že Roman Horák je ve slotu v předrakovém prostoru a využil toho, že slovenští hráči v podstatě se rozestoupili a špatně si přebrali ten předbrankový prostor, kde Roman Horák zůstal úplně sám a měl dostatek času z jedničky dobře vystřelit a střelit první gól v podstatě tak rychle, jako je včerejším utkání Jakub Flek. Asistence si připíšou oba, ale teď už mají kotouč pod kontrolou. Lantoši. A tentokrát Hlubec, je to dorážka Matouše Sukela, která končí v síti. A ne, byl to Baláš. Josef Baláš vyrovnává na 1:1. Čas 13:01. Je těžko říct, jestli William Čacho na hraně brankoviště na té zadní tyčce adresoval tu nahrávku zpátky do předbrankového prostoru, kudy Baláš potom dal gól, nebo jestli to byl jenom nějaký náhodný odraz. Ale z tohoto pohledu bylo úplně jasný, co Slováci chcou sehrát, a nahrávka zpoza brány, roztažení do šířky a potom nahrávka zpět skrz brankoviště na toho hráče, který byl ten původní, co nahrával zpoza brány. Paček ještě vracel Kempnému a ten trefil do nohy obránce Goliana. Ten tam teď kulhá před brankou. Horák zkusil to na Lenze a ten dává gól. Roman Horák 1:1 a Radan Lenz v 51. utkání po 11. skóruje v národním týmu. Čas 22:36. Perfektně sehráno, těžko říct, si Roman Horák hledal krosovkou až Michála Špačka na tom levém kruhu a vjel do cesty Radan Lenz. Každopádně pokud vjel, tak vjel výborně, v pravý čas, v pravý okamžik. A po těch šancích, který měl Radan Lenz té první třetiny nastřel břevno, měl další dvě možnosti, se dočkává gólu. Velice dobře sehráno z té pravé strany na potom sjíždějící dva hráče na ose a na odstoupeného Michála. Horký. Šotka zlomil hůl. A na druhou stranu teď spěchá Fašku Rudáš, který si nádherně zpracoval. Tak tohle byla neskutečná paráda. Martin Fašku Rudáš nejprve ze vzduchu sklepl kotouč do jízdy a využil toho, že Šotka musel střídat po té, co zlomil hůl, a nejenom, že obratně stáhl ten puk ze vzduchu, jako kouzelník, podívejte se, ale ještě ho dokázal dostat přesně do horního růžku hrubcovy brány. Ne, vynikající situace a vynikající střídání Fašku Rudáše, prokázal obrovský cit a techniku hokejky a cit pro celkovou situaci, když si ten kotouč sklepnou, což bylo v nelehké situaci, a i to zakončení v podstatě bez zamíchání, díky tomu držel celou plynulost a svoji rychlost a přesně zacílil, absolutně nedal šanci, nebo nedal na poch... A ten už se rozjíždí proti Škorvánkovi. A dává gol. Takže včera dorostenci na mistrovství světa 18-letých Slováci vyhráli. Teď má Ačko možnost se alespoň částečně pomstit. Michal Špaček to udělal výborně. Za Slováky pojede jako první Richard Páník. Ale nájezd je přece jenom trošku jiná disciplína. Oho, co teď předvedl Páník, usmívá se, tohle byla kulišárna.
Podívejte se, jakou částí hokejky Páník zakončil. Tak to klobouk dolů. To je neuvěřitelné. Luboš Horký, druhá série. Škorbánek nechal beton natažený jako gymnasta. A tak to zakončení Horkého kryl. Výborně dokázal Škorbánek ten levý beton nechat na té levé tyčce. Luboš Horký byl příliš brzo, nebo chtěl jenom zasunout ten kotouč a nepočítal s variantou puku nahoru. Matuš Sukel zakončí druhou sérii. Stav 1-1. Hrubec zasahuje. Snaha Sukela z pravé strany odvést si Šimona Hrubce mimo osu brány a hrá to na první tyčku. Hrubec přečetl celou situaci dobře. Radan Lenz se rozjíždí jako třetí. A prostřelil Škorbánka pod betony. Česko vede 2-1. Precizní provedení Radan Lence, krásně si celou situaci nachystal a v pravý moment, kdy se objevila mezera mezi nohy, taky trefil. Útočník působící v plzeňských službách Adrián Holešinský. Zase velmi zvláštní provedení nájezdu a nakonec bez zakončení. Po třetí sérii vede Česko 2-1. V podstatě dá se říct s pomalým zrychlým nedám. To bylo provedení Adriána Holešinského. David Tomášek. Čtvrtá série. Ne. Korvánek se nenechal vychýlit z pozice rendovou kličku. Zřejmě předvídal, takže byl připraven se svým betonem. Faško Rudáš zakončí čtvrtou sérii. Dnes předvedl parádní solo ve druhé třetině, ale tentokrát se vůbec netrefil do střely. Rubec nemusí zasahovat a do páté série půjde v psychické výhodě Jiří Smejkal. Včerejší kapitán může dnes rozhodnout. Škorvánek to trošku zdramatizoval, ale nakonec udržel puk před čárou. V podstatě úplně totožné provedení jako v případě Rada na Lence, jenom s jedním rozdílem nebyl gól. A jako poslední v té základní sadě hokejistů pojede Martin Gernát. Hrubec svého bývalého spoluhráče vychytal a Česko poráží Slovensko i po druhé. Tentokrát 3-2 na nájezdy. A tak dlouhá série úspěchů českého týmu proti slovenskému. Získávání extra bodů tedy pokračuje 7. zápas v řadě.